Jedou čtvrtá nebo pátá a jedou mezi sebou. Jede budáčka, jede přesně jede za mnou. Dívej se, já Sledujete čtyřleté potomka Pasilujice, ze strany nám je to anglicky plnokrevný. Informaci původu. Pan Vladislav Chalábek je majitelem tohoto koně. Nepůjdou. Nevím, já mám dneska program. Jo, tam jak to trpělo, nemůžu, že já to mám. Ona ještě chvíli, že jo, za Všichni máte, že některé koně reagují velmi nedůvěřivě na prostředí, v kterém se pohybují, někteří jsou jistější. Takto se představil Tomáš Chalábek ze čtyřletou Krysnou Lilien. Počkejme si na čas 54:44, je oficiální.